Ahoj, tady Korejmach, mám pro vás super nabídku vánočních výkladů. A to takovou, že si můžete zvolit kterýkoliv výklad ze Skapíny Tarotu, který nabízím na svém blogu v sekci výklady. Dám vám odkaz tady dolů pod video. A můžete jej věnovat jak sobě, tak třeba i někomu ze svých přátel. A pokud jej budete věnovat někomu dalšímu, tak samozřejmě můžete nechat výběr, který typ výkladu by osoba chtěla konkrétně na ní. A ve chvíli, kdy si objednáte tento můj výklad, tak dostanete ode mě poukázku s jednou z karet Velké arkány právě z Skapínyho tarotu. A určitě chci seřadit tyto karty podle toho, kdo se mi kdy ozve. Takže podle vašeho pořadí dostanete kartu z Velké arkány a v případě, že vás bude více než 22, tak pojedeme opět od začátku. A tyto výklady, jelikož jsou vánoční, tak jsem se rozhodla dát za nižší cenu, než za jakou je normálně dávám během celého roku. A tato cena bude 300 korun nebo 12 eur. Takže pokud byste o ně měli zájem, pokud byste je chtěli věnovat někomu ze svých příbuzných, přátel, kamarádů nebo i kovenových čarodějnic, tak se mi určitě můžete ozvat na můj e-mail korejmach.vič@gmail.com, který najdete tady dole pod videem a můžete si užít, vychutnat jak pro sebe, tak třeba i pro někoho, koho máte rádi, tento nějaký výklad ode mě podle vaší volby. Budu se těšit příště.